Jediným známým přímým svědectvím o působení Směrš v Československu jsou vzpomínky Michaila Mondiče, agenta NTS, kterému se podařilo ještě koncem roku 1944 na podkarpatské Rusy proniknout do Směrš. Svůj deník zachycující období od podzimu 1944 až do konce léta 1945, kdy přešel do amerického okupačního pásma v Německu, vydal v roce 1948. Mondič uvádí, že směršovci 4. ukrajinského frontu dorazili do Prahy hned 9. května 1945 večer. Zpočátku se usídili v hotelu Central a následujícího dne se nastěhovali do gestapem opuštěné vily v dělostřelecké ulici číslo 11 v Praze Střešovicích. Z dokumentů o činnosti sovětských bezpečnostních orgánů po příchodu rudé armády do Prahy vyplývají ještě výrazněji než předtím hlavní cíle směrš v Československu. Zamezit jakémukoliv dalšímu možnému vlivu na československou společnost významných osobností z řad bývalé ruské emigrace a ukrajinofilské rusínské politické reprezentace. O pronásledování Čechů je dochováno jen málo svědectví, což znamená nejen to, že odvlečených bývalých ruských emigrantů bylo nepochybně skutečně více než obětí z řad Čechů. Zřejmě to také odráží rozpaky, které sovětská zvůle mezi českým obyvatelstvem vyvolávala. Rodiny odvlečených Čechů byly zaskočeny, protože vyznat se v chaosu poválečného vyřizování účtů, často zdaleka nikoliv jen válečných, ale pouze latentně kvasících obyčejných mezilidských, kdy někteří lidé prostě využívali příležitosti někomu se pomstít, nebylo nijak snadné. A bránit se z oslavovaných vítězů vyžadovalo velkou odvahu. A hlavně Opravdu čisté svědomí. Naopak rodinám bývalých ruských emigrantů bylo zcela jasné, proč sovětská bezpečnost odvádí jejich otce nebo manžely, a přijímali to jako jednoznačné narušení integrity svého občanského postavení. Zvlášť těžce si tuto křivdu uvědomovali rodiny již s československým státním občanstvím a české manželky. Neboť sovětské operativní orgány zpravidla nijak nepředstírali, že jim jde o stíhání nějakých kriminálních deliktů. Ani náznakem nevznášeli nějaká obvinění ze spolupráce s Němci. Ale orientačními dotazy při zadržení a okruhem zabavovaných důkazních materiálů zcela otevřeně dávali najevo zájem o jediné. O politickou nebo alespoň veřejnou činnost zadrženého podobu jeho života v emigraci. Pro rodiny bývalých ruských emigrantů představovalo odvlečení jejich příslušníků sovětskou bezpečností flagrantní porušení zásadních jistot, které jim poskytlo meziválečné Masarykovo a Benešovo Československo, když nabídlo a umožnilo bývalým emigrantům nejen získat dlouhodobé útočiště a doplnit si podle potřeby vzdělání, ale také natrvalo plnoprávně integrovat do československé společnosti. Po válečné zatýkání emigrantů sovětskými bezpečnostními orgány chápali jejich rodiny jako do očí bíjící porušení dosavadního demokratického konsenzu, Vždyť přece podle všeobecného úzu šlo opět o Benešovo Československo. A odtud je jejich odvaha domáhat se pomoci a záštity u československých orgánů a úřadů všech stupňů. Šlo o spontánní principiální odpor proti očividně systémově vedenému politickému aktu neslučitelnému s demokratickými tradicemi Československé republiky. Proto v dochovaných archivech nalézáme zcela jednoznačně nejvíce svědectví především o pronásledování ruských emigrantů. A jenom velice ojediněle záznamy o persekuci sovětskou bezpečností, také ostatních příslušníků tehdejší československé společnosti. V Praze jednou z prvních obětí směršovců byl poslední diplomatický zástupce demokratického Ruska v Československu a šáž pro prozatímní ruské vlády v Praze Vladimír Rafalský. 59-letý Rafalský byl profesionálním diplomatem. Po říjnovém převratu v roce 1917 odmítl poslušnost bolševické vládě a nevrátil se do Ruska. V roce 1919 byl pověřen vedením stálého zastupitelství pro zatímní ruské vlády v Praze. Zastupitelství působilo až do počátku 30. let a po celou dobu bylo terčem protestů sovětské vlády. Svou činnost definitivně ukončilo teprve po navázání oficiálních diplomatických styků mezi Československou republikou a Sovětským svazem. Charizmatický polyglot Vladimír Rafalský se těšil velké úctě a popularitě mezi emigranty, kteří ho nazývali otcem ruské emigrace v Československu. A využívali jeho pomoc i po uzavření mise, kdy působil jako soudní tlumočník z více než desítky jazyků. Když si stále zachovával statut běžence z Ruska a měl pouze tzv. nanzenův pas, žil se svou rodinou v Československu v roce 1945 již 620 let. Rafalský byl odvlečen 11. května 1945 ze svého bytu v Štrosově ulici a podle mondiče Syněvěrského. Ještě téhož nebo následujícího dne v sídle Směrš v Dělostřelecké ulici spáchal sebevraždu. Téhož nebyl ve svém bytě v Teronské ulici v Praze Dejvicích zatčen rovněž inženýr architekt Michail Kovalevský. Do Československa přišel v roce 1922 jako demobilizovaný příslušník bývalé ruské dobrovolnické armády a po studiích na Českém vysokém učení technickém v Praze se stal vyhledávaným projektantem. Například se spolupodílil na projektu Pražského Jiráskova mostu architekta Vlastislava Hofmana. Spolupracoval s Hoffmanem a architektem Otakarem Šircem na projektovém zabezpečení nového Štefánikova mostu mezi novým městem Pražským a Letnou. V době zahájení stavby v roce 1949 byl však Kovalevský již čtyři roky nezvěstný. Patrně v sovětském táboře zahynul. Od roku 1935 byl československým státním občanem. Z dosud zjištěných dochovaných dokumentů a dalších svědectví vyplývá, že během prvního úderu ve dnech od 11. do 31. května 1945 směršovci v Praze zadrželi a následně odvlekli nejméně 100 osob. Jen v jediném známém případě šlo o osobu české národnosti. Všichni ostatní odlečení byli bývalí ruští emigranti. Naprostá většina z nich, 75, byla však již od 30. let československými občany a zbytek byli sice jen držiteli mezinárodního průkazu totožnosti běžence z Ruska, takzvaného Nanzenova pasu, vydaného československými úřady. Ale většinou již také měli příslip domovského práva v některé československé obci, což bylo hlavním předpokladem pro udělení občanství. Jenže zánik Československé republiky byl bohužel rychlejší. Z pravidla jsou známa konkrétní data zadržení, jen výjimečně je uveden pouze měsíc květen. Směršovci vyráželi na každý den, včetně neděli. 12. května 1945 byl ve svém bytě v Konviktské ulici v Praze na Starém městě zadržen československý armádní generál Sergej Vojcechovský. Původně ruský důstojník, působící od srpna 1917 do prosince 1918 ve velitelských funkcích v československém vojsku, takzvaných legiích na Rusi. Potom se připojil k ruským vojenským silám, bojujícím s bolševiky a s nimi pokračoval v zápase s rudými gardami. V roce 1921 odešel do emigrace. V zápětí mu bylo uděleno československé občanství a ještě téhož roku v květnu byl přijat do braných sil Československé republiky v hodnosti generála. V roce 1927 byl jmenován velitelem zemského vojenského velitelství Brno a 30. prosince 1929 mu byla udělena hodnost armádního generála. V roce 1935 převzal funkci velitele zemského vojenského velitelství Praha. Za všeobecné mobilizace v roce 1938 byl velitelem první armády, bránící prostor Čech. Po německé okupaci a zřízení protektorátu Čechy a Morava byl přeložen do výslužby a podílel se na vypracování struktury vojenské složky domácího protinacistického odboje Obrana národa. Byl jedním z nejvýznamnějších představitelů tehdejší československé armády a aktivně se podíl na její reorganizaci a modernizaci ve druhé polovině 20. let. V Československu žil již skoro čtvrt století. V osudný den byl zbytu odveden neznámým kapitánem Rudé armády, ale té doby se do bytu nevrátil a kam byl ruskými důstojníky odveden, nebylo možné ani zjistit. Po transportování zřejmě nejprve do sběrného tábora směrš polské ratiboři. Byl ještě v květnu 1945 převezen do Butyrské věznice v Moskvě. Nejpozději v roce 1947 byl podle očitých svědků již vězněn v jednom z táborů Unžlagu. Na jaře 1949 byl převezen do Ocerlagu, ale údajně teprve v září tohoto roku byl odsouzen na 10 let. V Ozerlagu v roce 1951. Zemřel. Dotazník zaslaný v říjnu 1994 Střediskem pro dokumentaci protiprávnosti komunistického režimu při Ministerstvu spravedlnosti České republiky a výborem Oni byli první vojenskému kolegiu Nejvyššího soudu Ruské federace se žádostí o doplnění údajů o zadržení Sergeje Vojcechovského sovětskými orgány v roce 1945 v Československu a represi v Sovětském svazu. Ruská federace prostě nevrátila. Téhož nebyl zadržen sovětským komandem ve svém bytě na Pražském smíchově štábní kapitán Československé armády Nikolaj Petrov. Za první světové války byl kapitánem v letectvu tehdejší ruské armády. V listopadu 1917 vstoupil do ruské dobrovolnické armády. Po ovládnutí Ruska bolševiky odešel do emigrace a od počátku 20. let žil v Československu. Bylo mu uděleno československé občanství a v roce 1924 vstoupil do Československé armády v hodnosti poručíka. V roce 1928 byl povýšen na nadporučíka a následujícího roku byl jmenován pilotem letcem. V roce 1930 byl povýšen na kapitána a o dva roky později byl ustanoven velitelem stíhací letky. V roce 1937 byl už jako štábní kapitán jmenován velitelem těžké bombardovací letky. Po vzniku protektorátu Čechy a Morava byl převeden do výslužby a žil v Praze. Petrovová manželka v dopise ministerstvu národní obrany popsala jeho zadržení takto. V sobotu odpoledne asi o 16. hodině přišli k nám do bytu tři ruští vojáci a přivedli jeden Čech a přál si, aby manžel s nimi šel k výslechu. Vešla jsem do pokoje. Přivítala je ptala se, co se vlastně stalo a kdo jsou oni československými úřady. Na to ten Čech, mladík asi 25 let starý, jen ukázal na Rusy a řekl, že tito páni potřebují nějaký výslech a hned sám podotknul, že však to není žádné zatčení. Avšak na mou přímou otázku, kdo vlastně jsou, mě nic neodpověděl. Tala jsem se, mám-li dát mužovi něco s sebou a když se vrátí. Ten Rus mi řekl, že nic nepotřebuje, že se vrátí ještě se ili zavtra. Dnes nebo zítra. Další Petrovův osud po odchodu z bytu v doprovodu sovětského komanda neznáme. Pokus pátr po něm ve sběrném táboře NKVD v Ratiboři byl neúspěšný. Patrně zahynul v některém sovětském táboře. Dotazník zaslaný v roce 1994 střediskem pro dokumentaci protiprávnosti komunistického režimu při Ministerstvu spravedlnosti České republiky a výborem oni byli první, vojenskému kolegiu nejvyššího soudu Ruské federace, se žádostí o doplnění údajů o zadržení sovětskými orgány v roce 1945 v Československu a represí v Sovětském svazu Nikolaje Petrova vrátila Ruská federace v roce 1995 nevyplněný. Žádný z obou československých důstojníků, ani další, o nich se ještě zmíníme, se během služebního poměru nezúčastnil politické činnosti a nebyl členem žádné ruské emigrantské ani jiné politické organizace. A žádný nebyl ani obviněn z nějaké činnosti proti československým zájmům v době okupace a druhé světové války. Dalším odvlečeným v sobotu 12. května 1945 byl 68-letý bývalý admirál ruského válečného námořnictva. Jako v Podgorní. Za první světové války byl velitelem ponorky. Po odchodu do emigrace žil od roku 1922 v Československu a ve 30. letech mu bylo uděleno československé občanství. Byl zadržen ve svém bytě v Praze Nuslích. Potom stopy po něm zcela mizí. Teprve z údajů, které ruské úřady předaly v roce 1996 prostřednictvím velvyslanectví Ruské federace v Praze, výboru Oni byli první se můžeme dovědět, že byl odvlečen směršovci druhé ukrajinského frontu a obviněn z účasti v kontrarevoluční organizaci. O čtyři měsíce později, 15. září 1945, byl zvláštní poradou NKVD Sovětského svazu odsouzen za účast v běloemigrantské teroristické organizaci do vězení na čtyři roky. Ale rozsudek nebyl vykonán vzhledem k neznámému místu pobytu. Tato poslední věta znamená, že také tento československý občan byl sovětskými bezpečnostními orgány odsouzen na dálku. Jak bylo tehdy v Sovětském svazu obvyklé. A ještě než k němu dorazil rozsudek, zřejmě již někde v sovětském vězení zahynul. Ve stejnou dobu byl ve svém bytě v Praze Jinonicích zadržen sovětským komandem inženýr Vladimír Chýlecký. V Československu žil od roku 1921. A po ukončení studia na Českém vysokém učení technickém pracoval jako konstruktér strojů ve vedoucích funkcích a řady soukromých firm. Od poloviny 30. let byl československým občanem. Právě před týdnem opustil pankrátskou věznici, kam byl uvržen gestapem pro nepřátelský postoj proti říši. V zápětí na to se zapojil s dalšími osvobozenými vězni do pražského povstání proti německým okupantům a zúčastnil se bojů v okolí pankrátské vozovny. Po odvlečení směršovci byl v následujících týdnech odtransportován do Sovětského svazu a více než rok vězněn v Kijevě. 2. srpna 1946 byl zvláštní poradou ministerstva vnitra Sovětského svazu odsouzen k svobodnému vyhnanství na pět let. Byl poslán do Donbasu a od roku 1948 pracoval v Rudčenkovském báňském opravárenském závodě uhelného kombinátu Stalinugol. Po uplynutí trestu Maraně usiloval o návrat do Československa a musel strávit v sovětských šachtách ještě další tři roky. Vrátil se až v květnu 1955. Dotazník zaslaný v roce 1994 Střediskem pro dokumentaci protiprávnosti komunistického režimu při Ministerstvu spravedlnosti České republiky a výborem. Oni byli první vojenskému kolegiu nejvyššího soudu Ruské federace. Se žádosti o doplnění údajů o zadržení sovětskými orgány v roce 1945 v Československu a represi v Sovětském svazu Vladimíra Chýleckého, Ruská federace vrátila v roce 1995 s rukopisnou poznámkou NĚT, podepsanou nečitelnou šifrou, to znamená údajně v archivech Ruské federace, neexistuje žádný záznam k jeho osobě. Podle dokladů uložených v archivu Ministerstva zahraničních věcí byli ve stejný den odlečeni ještě další bývalí ruští emigranti. Pro inženýra Mikolu Rosiněviče směršovci zamířili do jeho bytu v Praze Nuslích. Pro profesora Valentina Sadovského naopak na opačnou stranu do Prahy Dejvic. Nikola Puchliakova odvlekli z jeho bytu nedaleko Staroměstského náměstí. A profesora Mikolu Dobrovolského zadrželi v jeho bytě v Žitné ulici na Novém městě Pražském. Všichni rovněž žili v Československu od počátku 20. let, tedy již téměř století. Mikola Rosiněvič, absolvent Českého vysokého učení technického v Praze a již od 30. let československý občan, byl údajně ubyt ve věznici v Kijevě. Nikolaj Puchliakov, kterému rovněž bylo československé občanství uděleno v roce 1936, zahynul ještě koncem 40. let patrně v těm lagu. O sudech Valentina Sadovského také již dlouholetého československého občana nevíme nic. Dobryvolský národ hospodářský odborník a hospodář Ukrajinského muzea v Praze byl držitelem tzv. Nanzinova pasu. V Sovětském svazu byl údajně odsouzen na 10 let. Když byl propuštěn z tábora, bylo mu již 67 let a protože neměl v Československu žádnou rodinu, zůstal žít v Sovětském svazu u svých sester. Dotazníky zaslané v roce 1994 v střediskem pro dokumentaci protiprávnosti komunistického režimu při Ministerstvu spravedlnosti České republiky a výborem oni byli první vojenskému kolegiu nejvyššího soudu Ruské federace, se žádostí o doplnění údajů o zadržení v roce 1945 v Československu a represi v Sovětském svazu Rosiněviče, Sadovského a Dobrivolského, Ruská federace vrátila v roce 1995 každý s rukopisnou poznámkou NĚT. Odepsanou nečitelnou šifrou to znamená, že údajně v archivech Ruské federace neexistuje žádný záznam k těmto osobám. Obdobný dotazník se žádostí o doplnění údajů o zadržení v roce 1945 v Československu a represi v Sovětském svazu Nikolaj Puchliakova Ruská federace vůbec nevrátila. I během první mírové neděle směršovci pracovali. 13. května 1945 ku příkladu zadrželi a odvlekli z jeho bytu v centru Prahy inženýra architekta Jurije Prokopenka. Do Československa přišel v roce 1921 a po vystudování Českého vysokého učení technického v Praze byl ve 30. letech spoluprojektantem mnoha významných staveb. Od roku 1932 byl československým občanem. Podle očitých svědků zemřel v roce 1953 v sovětském táboře. Počátkem 50. let bylo vězňům v sovětských táborech dovoleno ukládat si mzdu za práci do spořitelny. V Prokopenkově spořitelní knížce, kterou sovětské úřady poslali v roce 1969 Prokopenkově v do Prahy, zbylo po peněžní reformě z počátku 60. let 21 rublů a 18 kopějek. Dotazník se žádostí o doplnění údajů o Prokopenkově zadržení v roce 1945 v Československu a jeho represi v Sovětském svazu zaslaný 31. října 1994 vojenskému kolegiu nejvyššího soudu Ruské federace, byl však vrácen s rukopisnou poznámkou NĚT. To znamená, že údajně v archive Ruské federace neexistuje žádný záznam k jeho osobě. Během neděle byli odvlečeni také Viktor Vasněcov a Dmitrij Bělavský. Oba byli dětmi ruských emigrantů a když přišli počátkem 20. let s rodiči do Československa, byli Vasněcovovi teprve čtyři roky a Bělavskému pět let. Většinu svého života již byli československými občany. Náleželi do tzv. půldruhé emigrace, která už nepatřila k první emigrační vlně většinou autentických účastníků aktivního protibolševického odporu, ale snažila se kráčet v jejich stopách. Příslušníci této mladé generace se nehodali zdát úmyslu svrhnout sovětskou moc v Rusku a združovali se proto v militantních nacionalistických organizacích ruské emigrantské mládeže. Někteří ve druhé polovině 30. let spekulovali o zničení Sovětského svazu pomocí Německa. Tyto spekulace nevycházely však z ideové podpory záměrů německého nacionálního socialismu. Naopak počítali s následným vystoupením osvobozeného Ruska proti nacismu. Postupně však, jak stále více emigrantských rodin získávalo československé občanství, tyto zpočátku poměrně populární spekulace vyprchávaly. Za německé okupace Československa zachovávali příslušníci organizací mladých ruských emigrantů loajalitu ke své nové vlasti a důsledně se distancovali od všech domácích pro německých aktivistických organizací. Vasněcov a Bělavský byli souzeni zřejmě společně 6. července 1945 stejným vojenským tribunálem 7. gardové armády. Vasněcov byl obviněn jako většina jiných jen obecně z účasti v kontrarevoluční organizaci. A byl odsouzen k deseti letům v nápravně pracovním táboře. Podle informací uvedených ruskými orgány do dotazníku zaslaného v roce 1994 Střediskem pro dokumentaci protiprávnosti komunistického režimu při Ministerstvu spravedlnosti České republiky a výborem Oni byli první, vojenskému kolegiu Nejvyššího soudu Ruské federace se žádostí o doplnění o covově zadržení v roce 1945. V Československu a jeho represi v Sovětském svazu byl mu na základě vojenského tribunálu VU 52065 z 24. července 1958 původní trest snížen na 5 let a v zápětí na to na základě amnestie z 27. března 1953 zcela zahlazen s tím, že nadále je na něj pohlíženo, jako kdyby nikdy nebyl souzen. Bělavský byl podle informací stejných ruských orgánů odsouzen naopak na 15 let za příslušnost k NTSNP službu v německé rozvědce Abwehr Nord, účast na získávání německých špionů a jejich vysazení do týla rudé armády podle článku 58, 58 odstavec 1 a 58 trestního zákonníku Ruské federativní republiky. Kromě patrně nepochybně příslušnosti k NTSNP šlo však o obvinění zcela zjevně vymyšlené. Jeho horkou jehlou šitá vykonstruovanost je zřejmá už z toho, že rozsudek sice uváděl činnost nepochybně zakládající důvod, aby ji tehdejší vítězové přísně potrestali, ale zároveň na ně vztahoval články trestního zákonníku, nemající s ní příliš společného. Vasněcov byl poslán nejprve do tábora Gorný na severní Sibiři, až za polárním kruhem a později do tisíce kilometrů vzdáleného ozerlaku ve východní Sibiři. Po propuštění v roce 1955 zůstal v Sovětském svazu. Dmitry Bělavský strávil 10 let ve zvláštním táboře číslo 1 u Polárního kruhu a v roce 1955 se naopak vrátil do Československa. Následující týden směr rovněž nezahálil. Začali být zatýkáni představitelé někdejší autonomní vlády pod Rusy, kteří po krachu jednodenní republiky Karpatská Ukrajina uprchli hned v březnu 1939 před maďarskou okupací do Prahy. Nejprve směršovci 14. května 1945 odvlekli Stepana Klučuraka, publicistu a předního podkorpatorovského ukrajinského činitele, politického tajemníka předsedy autonomní vlády podkarpatské Rusy a později ministra hospodářství této vlády. A za druhé světové války zřídil v Praze pro uprchlíky z Maďary anektované podkarpatské Rusy likvidační kancelář úřadu Karpatské republiky. Podle očitých svědků tvořili zatýkající oddíl téměř dvě desítky po zuby ozbrojených důstojníků a podůstojníků. Následujícího dne 15. května 1945 byl odvlečen ze svého bytu na Pražském Smíchově 71-letý bývalý československý politik, doktor teologie Augustin Vološin. Původně rusínský kněz byl v letech 1924 až 29 poslancem Národního schromáždění Republiky Československé za křesťansko-národní stranu. Na podzim 1938 byl jmenován ministrem a později předsedou zemské vlády autonomní podkarpatské Rusy. 14. března 1939 byl zvolen prezidentem republiky Karpatská Ukrajina. Po maďarském záboru žil v Praze a působil jako profesor a pozdější rektor Ukrajinské svobodné univerzity. Téhož dne směršovci ulovili také bývalého státního tajemníka a ministra vnitra někdejší podkarpatoruské autonomní vlády Jurije Perevuznika. Postupně byl zadržen také bývalý minister zdravotnictví a sociální péče podkarpatoruské vlády Mikola Dolinaj a další podkarpatoruští politici. Přestože smlouva Československé republiky se svazem sovětských socialistických republik o připojení Zakarpatské Ukrajiny k Ukrajinské sovětské socialistické republice ještě nebyla podepsána ani jednou ze smluvních stran a všichni bývalí podkarpatoruští státní činitelé byli stále československými občany. V zápětí všichni zadržení byli převezeni letecky do tábora Směrš v polské Ratiboři a hned následujícího dne přímo do Moskvy do Lefortovské věznice. Tam každého umístili do jiné cely. Monsignora Augustina Vološina převedli po několika týdnech do Butyrek a tam o dva měsíce později zemřel na zástavu srdce. Minister Dolinaj se vrátil do Československa v roce 1953. Ministr Perevuznik strávil v sovětských táborech 10 let a do Československa se vrátil v roce 1955. Stepana Kločuraka, zvláštní porada NKVD Sovětského svazu, odsoudila k osmi letům v nápravně pracovním táboře a následnému pobytu na přikázané místě. Trest vykonával v Unžlagu a později v koncentračních táborech za severním polárním kruhem. Do Československa se vrátil v roce 1957. Dotazník zaslaný vojenskému kolegiu Nejvyššího soudu Ruské federace se žádostí o doplnění údajů k zadržení a následnému věznění v Sovětském svazu Mikoli Dolinaje vrátil zastupitelský úřad Ruské federace v Praze v roce 1996 s rukopisnou poznámkou NĚT. To znamená, údajně v archive Ruské federace neexistuje žádný záznam k jeho osobě. Dotazníky se žádosti o doplnění údajů k zadržení a následnému věznění v Sovětském svazu Vološina, Kločurak a Perevuznika Ruská federace vůbec nevrátila. Pro všechny své oběti si komanda Směrš přicházela do jejich domovů. Sovětská bezpečnost měla činnost bývalých ruských a ukrajinských emigrantů zřejmě velice podrobně zdokumentovanou. Po celá 20. a 30. léta soustavně analyzovala působení všech jejich organizací. Tyto organizace působily samozřejmě veřejně a většinou vydávaly řadu oficiálně šířených tiskovin. Neméně důležitým zdrojem informací byly agenti sovětské rozvědky, kteří po celé meziválečné období systematicky pronikaly mezi emigraci. Sovětské bezpečnostní orgány rozhodně nepodceňovaly politickou autoritu bývalých ruských a ukrajinských emigrantů ve svobodném světě. Zvláštní roli sehrála ruská právně sociální stanice v protektorátu Čechy a Morava v Praze, tedy tzv. ruská ústředna zřízená koncem roku 1939, která měla za německé okupace sloužit k podchycení a opatrování všech v bývalém protektorátu žijících ruských emigrantů aby bylo zaručeno jejich bezvadné pozorování. Pořízené seznamy se zřejmě sice netýkaly bývalých ruských emigrantů, kteří jich byli československými státními občany a stali se rozhodnutím německých okupantů, stejně jako všichni občané bývalé Československé republiky, státními příslušníky protektorátu Čechy a Morava. Ale přesto vznikl neocenitelný průvodce tehdejší ruskou emigrantskou komunitou v Čechách. Konečné výsledku však víc než německým zájmům posloužila činnost této ústředny spíš sovětské rozvědce. Například se dochoval seznam zpráv čerpajících z výsledků činnosti ústředny a poskytovaných na přelomu let 1940 a 1941 československou exilovou rozvědkou v Londýně tamním sovětským agentům. Českoslovenští zpravodajci patrně asi chtěli poukazem na zájem Němců o antisovětské emigranty na pomoci znejistění tehdejších sovětsko-německých Přátelských vztahů a proto se snažili lustraci ruské a ukrajinské emigrace okupačními úřady vydávat za vzájemné námluvy Němců s emigranty. Není však vyloučeno, že ruská ústředná a později obdobná ústředna ukrajinská vznikly původně přímo v sovětské režii. Doba jejich řízení sice zdánlivě souvisela s okupací Československa, ale zároveň šlo o období demonstrativní spolupráce nacistického Německa se Sovětským svazem. A proto není vyloučeno, že zřízení těchto stranic opravdu zpočátku bylo především přátelskou službou, sovětské rozvědce. Tuto úvahu podporuje výpověď bývalého úředníka gestapa Antonína Jaroše, který byl kurátorem ústředny v Praze. V lednu 1946 vypověděl, že z německé strany se jim, to jest ruským emigrantům, nedůvěřovalo. A proto nebyl učiněn pokus získady pro německou věc. Podle Jaroše snahou směrodatných německých úřadů bylo pouze, aby nevznikla jednota v řadách tzv. ruské emigrace. Tomu by také odpovídalo jmenování do čela ruské ústředny v Praze z Berlína dovezeného a pražské ruské emigrantské komunitě zcela neznámého tzv. nenavrátilce. Na konci války sice včas uprchl se svými nejbližšími spolupracovníky do amerického okupačního pásma v Německu, ale zřejmě vůbec nic neučinil pro likvidaci ústředny a všechny kartotéky a další materiály přenechal směršovcům. Podle Mondiče si pražskou operaci měli zajišťovat hlavní zprávy kontrarozvědky směrš prvního ukrajinského frontu maršála Koněva a druhého ukrajinského frontu maršála Malinovského. Směršovské oddíly 4. ukrajinského frontu, kterému tehdy vel generál armády Jeremenko, neměli v Praze co dělat. Přesto působilo v Praze kolem 100 důstojníků Jeremenkovského směrš, které doprovázelo početné obslužné mužstvo. Podle Mondiče Siněverského disponovali rozsáhlým vozovým parkem, více než 40 osobními auty a četnými nákladními vozy. Opustili Prahu teprve 20. května a přesunuli se do Pardubic. Počty směršovců ostatních frontů neznáme. Odhadem jich však bylo téměř tisíc.